Co nového na zahraniční i domácí covidové scéně? Taková verze léto, podzim 2021 s Erikem Bestem. Ahoj Eriku. Ahoj Petře. Eriku, jak se díváš na podle mého názoru pokračování covidového strašení? Máme tady v září relativně dobrá čísla v Česku, rozvolňování tady probíhá, ale stále slyšíme, bude nová vlna, nějaká verze covid možná 2022. Všichni se musíme naočkovat, hlavně děti, mládež. Co se děje? Jak číst tu covidovou scénu tady v Česku teď? Tak operace Delta funguje, jde dál. A já to dělám tak, že sleduji americké zprávy. A tam je vždycky, oni jsou o týden, dva, tři vepředu. Takže já už vím, co přijde. A už tam mluví o tom, že nemocnice se plné, že je možné, že budeme muset naočkovat i očkovaný ještě jednou. A budeme muset testovat možná očkované a tak dále. Takže přijde to, vidím to tak, že tady je ale problém, že říkají, že 95% případů je ten variant Delta, přitom nikdo není nemocný. Dokonce tento týden jednou Česká televize musela začít zprávami. Začali tím, že se nic nestalo. Že tak chtěli mluvit o covidu, ale neměli o čem mluvit, tak řekli vlastně, nemáme co říct o covidu, žádná změna. Ale samozřejmě to je příprava na to, co přijde, protože máme volby a to je otázka, protože vláda chce to oddálit, protože si myslím, že Babiš před volbami nakonec další volnu nechce, i když by to možná zvládl, nechce. Zatímco média i v zahraničí chtějí to urychlit, takže nevím, jak to dopadne. Tady je takový střed. Máme se bát nebo nebát dalšího lockdownu ještě před volbami nebo možná po volbách? To nevím, ale na to máme být připravení. Připravení na lockdown. Připravení, to znamená, že když člověk má biznis, který je na tom závislý, tak by měl s tím počítat. Celou dobu nás připravují k tomu, že nic nebude. Tento týden minister zdravotnictví zase prohlásil, že žádný lockdown nebude, ale vidíme, že v jiných státech už jsou nějaké přípravy, nějaké změny a opravdu záleží na tom, co bude s deltou. Jak jsem říkal, je tady takový problém, protože delta má být o to nakažlivější. Přitom skoro nikdo tady není nakažený, tak si myslím, že budu muset přijít s něčím jiným. Myslím si, že spíš to bude Delta plus, takže můžu říct, je to stále Delta, ale trošku něco jiného, o to ještě nakažlivější. A že kvůli tomu, že nezabírají vakcíny, no tak budeme muset začít testovat i očkované. No a to znamená, že každý je zase v té samé situaci, že když očkovaný člověk může přenášet, a my víme, že může, ale dlouho nechtěli to přiznávat, no tak kam budeme moci chodit a za jakých podmínek? Zase roušky nebo respirátory. Tak si myslím, že samozřejmě něco přijde, jenom nevíme přesně jak, ale zvlášť obchodníci, kteří si myslí, že jsou za vodou, tak si myslím, že ne. Co možná už přichází, je vlastně ta třetí dávka, třetí vakcinace Pfizer, Moderna, ty dostali velmi rychle zelenou, aby to vlastně mohli prodávat, aby tato vakcína prostě šla do světa, ale názory na tu vakcinaci, na tu třetí, takovou tu boostovací se liší. Světová zdravotnická organizace říká ne, v některých zemích to vlastně tlačej, v Americe to tlačej, v Izraeli tam prostě to bez toho asi to vůbec nepůjde. Je to řešení, protože se kritici řeknou a, my jsme vám to říkali, a začíná to nekonečné očkování, my jsme na to varovali, ty se všichni ukazovali, je konspirátoři. A najednou máme třetí vakcinaci, může být čtvrtá, pátá, zatím to tak vypadá. Jako. Tak to může být, ale mezi tím může být jiný problém. Ta Světová zdravotnická organizace říká, že není spravedlivé, když vy už máte třetí posilovací, když velká část světa ani nemá první dávku, tak vy byste měli nám dát slib, že vy to pozastavíte a začnete teprve poté, co zbytek světa bude mít minimálně první dávku. A když o tom poprvé mluvil, nebo na začátku mluvil Gates, tak říkal, že cílem je očkovat celý svět. Takže je možné, že budeme v situaci, i tady, i v Americe, že už vyprší ta druhá dávka, to znamená, že už nezabírá a už jsou nemocní lidé, ale nesmějí dostat posilovací třetí dávku, protože Světová zdravotnická organizace říká, že ne, to je nemorální, a už používají to slovo, to je nemorální. To, co děláte s tou třetí dávkou, je nemorální a musíte se chovat morálně a prodat nebo dát tu třetí dávku někam jinam, do Afriky a tak dále. Takže může být situace, kdy velká část populace má dvě dávky, ale už jako vyprší, protože už je to 8 nebo 9, 10 měsíců. A vláda řekne, no vlastně to je jako kdybyste neměli žádnou dávku. Tak musíme zavést lockdown, anebo musíte přestat chodit. A to vidím, takže když mluvím o tom, jestli bude lockdown, tak si myslím, že to je jedna z těch možností. Týden co týden v Evropě probíhají masové demonstrace proti covidovým opatřením, proti těm covid pasům. Velmi to vidíme silně ve Francii, tam jsou plná náměstí, plné ulice. Tady se o tom tolik nemluví. Je to nějaká cesta, jak otevřít politikům oči, že vlastně, já tomu říkám trošku vakcinační segregace, prostě rozdělování té společnosti, že to takhle to nejde, prostě takhle se nepřesvědčují lidé, kteří prostě z různých důvodů se nechtějí nechat očkovat? To je těžká otázka, protože si myslím, že i když ten tlak, aby očkování byl povinné, je silný, tak si myslím, že je výhodné pro všechny vlády, aby to nebylo povinné, protože když není povinné, tak vlastně chyba je na straně toho občana. A vláda může to svádět na neočkovaný. Jakmile je povinnost, no tak vlastně ta odpovědnost je na straně vlády. A jestli je někdo neočkovaný, no tak to je chyba vlády. A vláda bude muset být o to silněji v tom, jak vynucuje tu politiku. A pak budou ještě větší, myslím, demonstrace. Takže si myslím, že zatím je lepší pro vlády, aby to nebylo povinné, aby mohly svádět, a to dělají výborně samozřejmě, i když si myslím já, že to je porušení zákona, protože vyvolávají vlastně nenávist vůči nějaké skupině a neočkovaná skupina je nějaká skupina lidí. Ale my jsme v jiné situaci tady, protože máme volby, a Babiš na to jde poměrně chytře, protože některá opatření jsou poměrně jako přísná, ale vůbec se nevynucují. Takže on to má tak, že no my jsme zavedli opatření, ale vy občané je nerespektovali, takže to není naše chyba. A kdyby na poslední chvíli musel přitvrdit těsně před volbami, tak si myslím, že by nakonec to obstál, protože už to má vlastně, pravidla existují a myslím, že většina lidí chce nějaký tvrdá opatření, protože jsou buď už naočkání, anebo bojí se, stále se hodně lidí bojí. A my dneska ale hodně mluvíme o tom, že řada těch opatření, která už byla, těch covidových opatření a hlavně lockdown, že tam prostě došlo k obrovskému pochybení, vlastně porušování ústavy. Dneska to řeší ústavní soud, nejenom náš, ale třeba ve Francii. tam taky šli vlastně za ústavním soudem a ptali se, že nemůžete nás nutit, to se ptali sestry v nemocnicích, abyste se očkovali, ale ústavní soud nakonec potvrdil, že vlastně to rozhodnutí vlády o povinném očkování zdravotníků platí, ale nakonec odmítl to, aby vlastně tu vakcinaci od tebe vynucoval zaměstnavatel, když budeš chodit do nějaké soukromé firmy. Každopádně jako ta smyčka okolo těch antivaxerů, jak se říká, se utahuje. Jako je tam, ten tlak je obrovský a furt podle mého názoru sílí. To není den, kdyby si člověk fakticky nepřečetl skoro štvavý článek proti této skupině lidí. A těch lidí ještě v České republice, jestli se nepletu, zůstává jako 600 000, kteří jako tu vakcínu ještě nevzali, nebo možná ještě víc, teda, co se týká dospělé populace. No tak tady jedna věc. Jak se nevynucují opatření, ale stále existují. To znamená, že my máme vlastně nějaký důkaz, že opatření jsou zbytečné, nadbytečná. Protože když jsou, nedodržují se a skoro nikdo není nemocný, no tak to musí znamenat, že ta opatření není nutná. Tak jsem zvědavý, jestli se k tomu vyjádří Nejvyšší správný soud, protože zatím ten soud na to jde víceméně tak, že pokud vůbec vláda má nějaký odůvodnění, no tak to stačí. Ale ten základní problém je, že když je to hřipka, to určitě víš, tak aby to byla epidemie, musí být něco jako 1600 případů na 100 000. A Vojtěch, minister zdravotnictví, mluvil o tom, že cestování ve školách bude pokračovat, pokud bude víc než 25 případů na 100 000. To je neuvěřitelné. 25 a 1600, když je to hřipka. A říkají samozřejmě, že delta, ale to je kvůli tomu, že ta delta je o tolik nakažlivější. Přitom, kdyby to bylo pravda, no tak bychom měli všude nakažený lidi, zatím skoro nikdo není nakažený. Tak si myslím, že budou muset přijít s něčím jiným, pokud budou chtít lockdown, protože ta delta tady prostě nezabírá. No každopádně ten tlak na lidi, aby se očkovali, je obrovský. Na půdě kongresu leží zákon o zákazu létání lidí, kteří nemají vakcinaci. A to už je jako velká věc. Podle mého názoru přišel s tím tam jeden z demokratický kongresman, ano, ale co oni se jsou stane? Něco... Tohle to už je jako fakt... Ano, ale oni jsou dost dopředu, protože mají přibližně stejný počet očkovaných, naočkovaných, ale už mluví o tom, že aha, no tady je ten problém s přenosem a přenosem člověka, který je už očkovaný. Takže už budou řešit ten problém a řeknou, aha, no vlastně očkování kvůli litání nestačí. Musí taky být otestovaný, protože ten člověk může přenášet tu nemoc. Zatím, co tady ten tlak, o tom tento týden mluvil Jan Komvolek a říkal, že vlastně ta delta je tak o tolik nakažlivější, že bychom měli testovat i očkované. No tak v Americe jsou o krok dál, takže si myslím, že nakonec... To sem dojde, podobně. Taky, ale taky si myslím, že v Americe to takový problém s lítáním nebude, protože i očkovaný člověk bude muset být otestovaný. Takže vlastně ta vakcinace nepomůže. To je úplně strašidelné. V New Yorku už vlastně bez vakcinace nemůžeš ani do restaurace, tam už jako ta segregace je v plném proudu a jestli tyhle ty věci se dostanou v nějaké míře jako tady do Evropy, přes Evropskou komisi, pak nakonec k nám. No, modleme se, aby se tomu tak nestalo. Já se ještě vrátím vlastně k jedné tvé úvaze, tu si vyslovil, protože těch rozhovorů o covidu jsme dělali víc. Ty jsi mluvil o tom, že to rozdělování těch lidí, očkovaní, neočkovaní, že to může jako dospět až do takového extrému, typu označení Židů za druhé světové války, že fakticky tady budeš dvě skupiny lidí. A dneska no, ale se to... na to jsem nepřišel já, to říká hodně lidí. Ano, říká. Ale... teď v zásadě návštěvníci zábavního parku v Německu, tam už jim rozdělují, prostě každý má jiný náramek, ty máš tady zelený, ty máš oranžový, podle toho, jestli si tu vakcínu měl nebo neměl. Samozřejmě na to přišli a prostě bylo z toho halo, teď to asi pozastavili, každopádně jako pokus už to vlastně úplně takhle rozdělovat, což jako víme, jak to v minulosti vždycky skončilo, prostě špatně, jako že bychom se fakticky asi nechceme poučit z historie nebo co, ale jako jdeme tímhle směrem, což jako mě děsí. Základní problém je, že dobře, kdyby dokázali, že ten vír je opravdu tak nakažlivý, tak bychom to možná přijali. Ale kde je ten důkaz? Takže přesně to, o čem mluvíš, zavedli v Karlových Varech. Ten, kdo jde na festival, musí mít ten náramek, nebo jaké správné slovo. A je vidět, jestli je očkovaný nebo testovaný. A někdo si už stěžuje, že vlastně prozrazuje zdravotné informace a to soukromá a tak dále. Ale je to závažná ústavní otázka. Přitom skoro nikdo není nemocný. A to je ten problém. A to je jiný problém než dříve, protože dříve jsme viděli, že jsou nemocní lidi všude, nebo ne všude, ale víc než teď. Ale teď zavedli takovou praxi, když skoro nikdo v nemocnici není. Tak kde je to udůvodněné? A co k tomu řekne Nejvyšší správný soud? Já si ještě vzpomenu, ty protesty totiž nejsou jenom ve Francii. Teď vyskočilo pár případů na Novém Zélandu a v Austrálii a znova další lockdown, tam se s tím prostě nemazlej. A když byly ty davy lidí v ulicích, tak jeden z těch transparentů vlastně byl, to už není o virusu, to je o totální kontrole vlády nad občany. A já jsem si říkal, ten člověk má pravdu svým způsobem, protože tohleto prostě řešíme to špatně, možná už od začátku. Pokud je to tak, tak to dělají politici a mezinárodní organizace, to dělají tak postupně, že prochází, protože my tady sedíme a nevím, jestli porušujeme tady nějaká pravidla, snad ne, ale je to vidět skoro všude, až na to, že v metru si myslím, že se tam dodržují pravidla, ale jinak minister přiznává, že se moc nerespektují pravidla, přitom vláda nic nedělá, no tak i když nemáme ty základní právo, jak o tom mluvíš, no tak to skoro žádný vliv na náš život zatím nemá, takže my moc neprotestujeme. Ale až přijde k tomu finanční krize, kvůli tomu, kolik to stálo, no tak to bude moment, kdy vlády budou muset se rozhodnout, jestli použijí stejná opatření, ale budou mít jiný účel. Účel nebude zavést pořádek kvůli tomu, že je nějaký vír, ale bude zavést pořádek, protože je finanční krize. A to může být výsledek toho, jak nás připravovali o práva.